žižkovskelisty.cz, nezávislý měsíčník pro občany Žižkova a Královských Vinohrad. Pro Žižkov je typických několik věcí. Kostel na náměstí Jiřího z Poděbrad, žižkovská věž Viktorka Žižkov, žižkovské divadlo Járy Cimrmana, jejich hospůdky, nebo palác Akropole. A taky žižkovské listy. Pojďme jich pár mezi Žižkovany rozdat. Nové číslo žižkovských listů vychází právě dnes a vy můžete potkat kolportéry na stanicích metra a na stanicích tramvaje. Tak neváhejte a žižkovské listy si vemte. Nebo navštivte www.žižkovskelisty.cz, případně se staňte fanoušky stránky Žižkovské listy na Facebooku. Budete tak vědět o všem, co se na Praze 3 děje. Jen můžu vám dát nový číslo žižkovských listů? Ať víte, co se děje? Jen můžu vám dát nový žižkovské listy? Víte, co se tady děje? Já děkuju. Jen můžu vám dát nový číslo žižkovských listů? Můžu vám dát nový žižkovské listy? Víte, co se děje? Dobrý den, můžu vám tam strčit žižkovské listy? Oni už to nebudou dávat do schránky, už se to bude jenom takhle pod portérama roznášet. Dobrý den, můžu vám dát jedny žižkovské listy? Můžu vám dát nový číslo žižkovské listy? Je to hodnej, můžete. Děkuju. Můžu vám nový číslo, jasný. Děkuju, děkuju. Žižkovské listy. Dobrý den, můžu vám dát nový číslo žižkovské listy? Strašně rád. Můžu vám dát nový číslo žižkovské listy? Děkuji. Žižkovské listy. Nezávislý měsíčník pro občany Královských Vinohrad a Žižkova. Tak a máme všechny rozdaný. Podívejte se na www.žižkovskelisty.cz nebo hledejte kolportéry ve stanicích metra na zastávkách tramvaje. Případně se staňte fanoušky žižkovských listů na Facebooku.